Jo, tak já se na ní těším hrozně, já si myslím, že to je pro nás šance, jak se dostat na to euro. Já ty přáteláky moc nemusím, takže jsem ráda, že teďka už začínáme, že začínáme doma proti Dánsku, myslím si, že to tým nám bude vyhovovat a uvidíme, no doufám, že se na to co nejí připravíme a v pátek tady získáme nějaké body. Že hrajeme na Moravě, tak to jsem moc ráda, můžou přijet rodina, kamarádi a všichni a pak do toho španělská. no já jsem ráda, že to není aspoň v Sevile, že to je někde tam u Madridu, ale tak i tam se prostě pokusíme něco uhrát, bude to asi trošku těžší zápas, protože ty Španělky teďka jsou nejlepší na světě, ale my se zatím teďka soustředíme na ten pátek na to Dánsko. Oni v tom ženském fotbale jsou fakt dobré, mají tam velké jména, jako hardra, které hrají v top klubech, ale já si myslím, že my to týmově můžeme zvládnout, když budeme organizovaně bránit, budeme fakt makat tak, jak na podzim jedna za druhou, tak si myslím, že tu šanci na ten úspěch určitě máme a já doufám, že se nám to povede, protože kdybychom získali ty body na začátek té kvalifikace nebo ligy náru, tak by nám to hrozně pomohlo.